Možná jo, přivítej je na procházce, že je No právě si je hledám, protože to je pro mě zásadní věc, já jsem si říkal, že policie se naučí. Tak, dneska je 21.3.2021 a i přes špatné počasí se sešlo, nebo schází část Hradiště na procházce jako protest proti vládě, kam nás vede a jakým způsobem. Chceš ty texty? Počkej, já ti to seženu. Já už jsem to tam jim všecko dál, víš, tak... Při obejití náměstí je vidět, že tu stojí zhruba asi 11 policejních vozů, včetně Antonů, a hlídají nás. A oni jsou tady pro kvůli Baníku. Víte, ty fotbalisti by mohli dělat bordel. Aby nás náhodou nezbyli, ti Baníčáci. Tak, oni nás chrání, jo. Tak, správně. Takže kluci, díky, že nás chráníte proti Baníku. Proti Baníkovcům. Tak Baníkovcům. To jsou kluci hovada, které si chcou v každém případě a v každém režimu pobít se. Navíc dostali naklepnuto. Od koho? Od Slovácka. A to mě nevadí. Sport je sport, a nech se pořídí, ale měli by dostat naklepnutí ti příznivci, co se chcou být. Spravedlivější volby. Petice je umístěná tadyhle za mnou. Prosím, kdo má zájem a chce se vyjádřit k dnešní situaci, prosím ještě jednou, pojďte sem a podepište naši petici za spravedlivější volby. Ještě bych chtěla upozornit, nejsme žádné ohlášené shromáždění, proto pokud půjdeme na procházku, půjdeme v klidu v rozestupe za dodržení nynějších zákonů, aby pánové, kteří tady jsou kolem, s námi neměli práci. To nejsou zákony. Takže, prosím, my budeme o tom teď diskutovat. Samozřejmě, pro nás to nejsou platné zákony, ovšem
momentálně nechceme bouřit, nechceme pobuřovat, vyjadřujeme jenom, že chceme svobodně dýchat. Jenom to podává, kdyby lidské, chápem, že jsou to nařízení, které jsou pod zákonama. To není zákon. No jo, no. Ale to by museli všichni ti kluci tady v těch stříbrných autech znát ty zákony trošku. Ať to kluci dělají, jak chcou, já to si o to, protože mi se tady to nařízení nelíbí. No. To byl zákon, je to nic jiného. Tohle nemá za zákonem vůbec nic společného. Budu na Facebooku. Chceš? Už jsem, však jsem tam dneska na lyžách. Jsem se dneska chtěl vyšlapnout do Světivanské kopec a chtěl jsem si to na lyži, víš? Myslím, že to hlediště začíná fungovat. Myslím? To hlediště začíná fungovat, jakože... No, mám oči, že ne, jako když tady máme každý svůj taxíka, jsem se díval. No právě, no. Je jich tu jenom 12 těch aut. Jenom. Nemusíme.